Halo? Koukám. Přátelé, já musím říct, že to je něco fantastického. Já jsem absolutně nadšený, protože tohle jsme nikdo z nás nečekali. My tady, když jste vůbec věděli, co vás teď bude čekat, tak to bude divadelní představení, na které my jsme měli asi celých 7 hodin, aby jsme se cvičili. Protože jsme všichni z různých koutů republiky. A říkali jsme si, až tady večer budou sedět ty studení čubáci, tak jsme zvědaví, co to bude. Ale vy jste opravdu fantastický a ta atmosféra, která je tady, tak musím říct, že z nás okamžitě spadl veškerý stres. No. Představa, že hodinu a čtvrt tady teď strávíte. Některá okna tady jsou skutečně přišroubována, že nejdou otevřít, tak já doufám, že to zvládneme. Tomu to nebudeme dále potomovat. Jenom ať tam, že nemusí mávat, tady ještě Stanislavová, tam má pár informací. Jak to tady se to bude probíhat? Já vám udělám, že si už můžeme trošku slyšit. Teď nás tady bude čekat divadelní představení. Divadelní představení bude od Kávy Cimrmana a bude to Hra záskok. Zeptám se, zase by mě zajímalo, kdo z vás má aspoň trochu pojem o osobě Jary Cimrmana. Samozřejmě si neděláme nejmenší ambice, ano. Ty organizační věci. Ty organizační věci jsem přeskočil, takže po divadle Jary Cimrmana tady bude následovat volný večer, kdy tady bude DJ, bude tady diskotéka a chci vás požádat o jedinou věc. A jenom vás požádám, až skončíme s představením, tak potřebujeme ty stoly, které jsou po stranách, abyste nějak se domluvte a rozeberte je a nasázejte je všude možně kolem, kde v tom už čtyři dědečky, můžeme večer sedět a necháte volný ten taneční prostor, tady vidíte tu umělou modu. Tak to je jediná věc. Je to vše na to? OK, super. Co se týká divadelní hry, kterou uvidíte, neděláme si nejmenší ambice, že bychom měli být stejní jako Cimrmani, samozřejmě není to divadlo, nemáme tady to jemištěný monopona a tak dále, ale já doufám, že v podstatě o čem jsme se bavili, tak tady mohou nastat dvě věci, nic jiného nastat nemůže, buď budete svědky zhruba hodiny nějakého kvalitního humoru, nebo budete svědky hodinového strutálního strapního managementu se znám. Tady hodně šumíme, já vás chci jenom jednu věc do začátku. My tady máme 6 mikroportů, ale bohužel ten výstup, který tady je do reproduktorů, tak jsme dokázali dostat pouze z toho jednoho, maximálně ze dvou. Nemůžeme mít všech 6, to znamená, tu hru se hrajeme PES. Budeme se snažit být co nejvíce hlasití, ale na vás to vyžaduje skutečně absolutní ticho, aby z té hry měli něco i tím vzadu. Tak se nesmáte. Takže nesmáte. A já vám v první řadě představím kolegy, kteří tady dnes se mnou sehrají divadelního záskok. A první kolegyní, která bude, tak je Petra Říhová, personální ředitelka Seznam. Bude regionální manažer Jihomoravského kraje, Martina Fuchsová. Dále manažeři obchodních týmů v Plzně, Honza Mertl. Z Jihomoravského kraje, z Brna, Ivo Reisigl. Máme tady Iva. Na závěr, nečlena sítě, ani telesales, ale manažera S práce Davida Svatoše.
poslední z našeho týmu, který to má všechno na starosti, tak Martin Fuchs, manažer obchodní sítě. Dnešního představení. Dnešním představení vás zavede na začátek našeho století do času, kdy Jaro Zimmermann jako principál herecké společnosti Lipany putoval od štace ke štaci, aby venkovskému publiku přitažlivou formou poskytoval zábavu a pouši. Kromě her vlastních nabízel také českou klasiku i světový repertoár. Pokusili jsme se na základě kusích svědectví pamětníků a obecních kronik vystupovat, čím byl Zimmermannu herecký kočovný divadelní podnik zvlášť. Tak především to byl malý počet herců. V době největšího zájmu publika, které dnes je velmi početné, měl 6 členů. Pokud Zimmermann uváděl hru vlastní, počítal již při jejím psaní, že je jeho soubor omezen. Horší bylo, když chtěl uvést náročnější kus z cizího pera. Jeho divadelní družina se stala pověstnou právě tím, jak důmyslně si dokázala s tímto úkolem poradit. Po prohraném soudním sporu s Ladislavem Stroupežnickým, jeho šporianty se hrál ve třech lidech, zvolal Zimmermann na odchodu ze soudní síně. Vaši naši furianti by mohou být ukradeni. A od té chvíle se zásadně věnovala autorům zahraničním nebo bezpečně mrtvým. Odvážně například snížil počet sester Čechovou věře na jednu. Alibabu a 40 loupežníků úspěšně uváděl pod názvem Samotář Alibaba. V době, kdy neměl žádného představitele dámských rolí, neváhal Zimmermann hrát slavné Ibsenovo drama pod názvem Nor. Ve složitějších případech pak musel sáhnout k drsnějším textovým úpravám. Přímo husarským kouskem, o něm se v divadelních kruzích dlouho mluvilo, bylo jeho uvedení Shakespeareova Hamleta bez Hamleta. Tím dalším hlavním charakteristickým znakem Zimmermannovy družiny byl značný počet netalentovaných herců. Jak vidíte, tak této tradici zůstává nevěrný. Zkušení herci totiž společnost Lipany často opouštěli a tak bylo nutno hledat rychlou náhradu. A právě pro tyto neškolené začátečníky se stavil Zimmermann jakési základní herecké desatero, a to vám pak na závěr svého referátu přečtu. Na to pravdu. Za prvé. Nepij na kuráž. Ty opilce zahrají lépe střízlivý. Za druhé. Pamatuj, že na jevišti se většinou jmenuješ jinak než v životě. Je dobré znát jména ostatních figur. Za třetí, citová hnutí vyjadřují raději zábyt publiku. Jak smích, tak pláč uděláš nejlépe škubáním ramen. Čtvrtá zásada. Za předměty házené na jeviště děkuji. Pátá. Po nápovědě neopakuj všechno. Některé věci patří tolik. Za šesté, na záchodě před představením, ať přihřene couráč. Sedmá zásada, hraješ-li čerta, uvědom si před usednutím, že máš ocas. Osmá, při podlesku na otevřené scéně neděkuj a se neukláněj, patří patrně někomu jinému. Devátá, pamatuj, že některé dveře jsou jen namalované. Desátá zásada, při hostině na jevišti nejes, vše je gumové. Tolik tedy hereckému desateru. Já si dovolím pozornit ještě na poslední věc, a to je Zimmermannova ručně psaná poznámka na titulní straně jedné z jiných her. A to bylo nedělat přestávku, jinak utečou. Musím říct, že my tomuhle nebezpečí čelíme tak, že žádnou přestávku neděláme. A neděláme ji z toho důvodu, že podle odhadu našeho psychologa Kláska by se stejně o té přestávce publikum rozdělilo na dva tábory. Tím prvním táborem by byli ti, kteří chtějí odejít,
ale zase jim líto toho času, který tady strávili a dostali tak málo zábavy. Tím druhým táborem ti lidé by také rádi odešli, ale zase se trvávají ze zvědavosti, zda ta druhá část vysedavy byla stejně slabá jako ta první. Takže jak říkám, žádnou přestávku neděláme a krom toho zamykáme hlavní dveře. A teď už se tedy, milí přátelé, přeneseme na příklad Cibermanovy hry v místě i v čase. Přeneseme se na trh na kočující herecké společnosti, která někdy tak kolem roku 1910 hostuje v nejmenovaném českém městě. Já vám přeji silný, hluboký, trvat, umělecký zážitek. A požádám vás skutečně o to stišení. Jdeme bez mikrofonu. Macháčka ocedláčkovej? Vejš, ale mnohem vejš. Tak na takovouhle grancroli by si mohl ty troufnout třeba... Stejně byste to neuhádli. Přijede sám Karel Infeld Ráchyňský. No ne. No jo, zrovna teď jsem na cestě z Plzně. Tak já si zahraju se samotným Ráchyňským. Kolik za to bude chtít? No, zadarmo to nebude. Slíbil jsem mu polovinu naší honoráře. Takže hrajeme za polovic? No za polovic, ale zas vezmeme v úvahu, že večer bude našlapáno, tak je ta polovina celkem slušnej peníz, ne? To je pravda, taky si zahrajeme se samotným Ráchyňským, s kým by člověk hrál možná i zadarmo. No. Možná. Možná. Co? No, taky to hodně stojí. Z té dálky, ze který on přijede. Marcuji se sem až Plzně. To je pravda. A na to prostě padne ta druhá půlka těch vašich honorátů. To znamená... No to znamená, Karla, že se ti splní tvůj sen hrát s Ráchyňským zadarmo. Abych se pravdu přiznal, hrát bych radši s někým jiným a za peníze. Já taky, ale víte, jak je to představení pro nás existenčně důležitý? Já přece nemůžu přijít a říct, pane starosto, ta hra, kterou jsme vám slíbili k narození, nám prostě nebude, protože nám utekli herec Bittner a Bittnerova. Ale to vám řeknu, jako je zrada, tak kudla doza. Za to může Bittnerová, Bittner sám by neodešel. A máme někoho za Bittnerovou? No, nemáme, ale to nevadí, budeme prostě dělat, že tam je a když to není, no. Počkej, ale paní máma hraje, mluví a píše závěr. No tak, psát bude a mluvit nebude, no. To chci vidět. Ale Ráchyňský na to má jenom pár hodin, naučí se to. Ráchyňský? Viděli jste ho někdy hrát? Ne. Přátelé, to je machr.
to je prostě jeden z největších herců. Ten jenom přijde na jeviště a už potlesk. Tudy, mistře, račte dál. Zapomněl jsem si košile. Půjdu si pro ně později. A klubu. A klubu. Mistře, myslíte si, že zde jste už hrál? Tady už se myslím hrál. Kolik to má míst? 220, mistře, jako v síti. Našlo. Pošlapáno, mistře. Pravá. Ale ty lípy se nevzdám! No, no prázdném sále to tak nezní, ale až přijdou lidi, bude to úplně jiný. Mimochodem, kolegové, všimli jste si, jak si kam který lidi sedají? Ne. Ne? Ne. Tak první řada uprostřed, vždycky místní honorace. No. No, ale tady vlevo, to je zajímavá věc, tady vždycky sedí blbci. Moje vlastní hra. Ano, no, tak to je veliká, veliká chyba. Dívejte, proč psát vlastní hry, když lidi chtějí rozstavé a osvědčené? Co byste říkali třeba Mariše? Jen v kafi, to je drámo. No, Marišu je nás, mistře, málo. Tak třeba Lucernu, to se taky líbí. Ovšem, kněžna nesmí být těžká. Já jsem jednou přenášel přes močál Musilovou Vébrovou. Znáte Musilovou Vébrovou? Ne. Ne? Ne. Ona jak dvě, Musilová Vébrova. A teď to neste. Ale vy jste slíbil, že budete hrát v té naší novince. Nebo my teď dáváme u Budila jednoho ostrovského. To vám je taky věc. Už ty jména. Pankratěvna Praskovna. Nebo Lazar Jelizarič pod Chaliuzin. To má člověk co dělat, jenom aby si zapamatoval, jak se jmenuje. Karásek. Karásková. Karáska. Nebo Sisoj, Psojič, Rispoloženský. Tak seznámíme se, mistře, s figurama. Sisoj, Psojič! Takže přijď je Vavroch, mistře. Toho Vavrocha dělá kdo? Vy, mistře. Jo, já. Říkal. To je, myslím, váš obor. Charakter. Jo. Tady. Čeněk bude hrát vaší nevlastní dceru. A kdo napovídá? Napovídám já. Jo. A tady Karel. Ten bude hrát rodinného, dlouholetého rodinného přítele. Doktora Vypicha. A tady... Tady Jozíš se hraje Bárku, podruha na vaši stavku. Co budete napovídat, to mě zajímá. Aha, no tak asi ocu. Jo. Ještě byste mi mohla představit tohle němu. Já taky hraju ještě. Tady taky. A jo, tak tohle je šikovatel Fogeltat. Jo, ale hlavně, co mě zajímá, podívejte, jestli vás uslyším. Uslyším vás? Pojďme si to zkusit. Zkuste mi něco hodit. Víte, suflér, to je pro mě základ.
Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Cože? Teda mi umě. Že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Co jsem blásen. Zkuste to z druhé strany. V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Že v Českých Budějovicích by chtěl žít každý? Co to je za blbost? Byla jste někdy v Budějovicích? To je jenom replika, mistře. To je úryvek z téhle hry. Ale prosím vás, to já slyšel, když jste mi to říkala tamhle odsud, ale nechtělo se mi říkat, že byste říkala takový nesmysl. Panstvo, na Budějovice já mám ty nejhorší vzpomínky. Bude potom večeře, doufám. Bude, mistře. Pan starosta to platí. Tak mi potom připomeňte, abych vám vyprávěl o Budějovici. Právě. Ale radši až po jídle. Tak podívejte, já to slyším s obou stran prakticky stejně, čili házejte mi to třeba z této strany a tohle, toho kolego, tohle bude můj plac. O, sem mi nikdo neleste, poněvadž tady já budu skoro furt. Asi vás zajímá, kde je další část dámského ansámblu. No, to by mě zajímalo, kdy přijdou dámy. Dámy? No, tak dámy u nás v podstatě hrají dvě role. Jedna je paní máma, no a tu nemáme, že jo, která utekla. Ale to je jedno, bez ní se obejdem. No a druhou, jak jsem říkala, už tady nevlastní dceru hraje... Čeněk. Já hraju Vlastu, Čeněk. Vlasta nemá to ani. Tak konec konců, proč ne? Myslím, že když se oholíte knír... V žádném případě se neholím. Kvůli jedný pitomý roli. No ta bene, když u divadla končím. Počkejte, vy u divadla končíte, mladý muži. A co to? Co to? Končím. No, je to tak. Čeněk s náma hraje už 5 let. A celou tu dobu si říkáme, proč on v žádný roli na jevišti nemá úspěch. A minulý týden jsme na to kápli. Čeněk nemá talent. Ale jděte, prosím vás, to má přece každý. Pojďte, zkusíme něco. Zkusme třeba... Tak kam tak? Kuzma Kuzmič! Tak kapak, Kuzma Kuzmiče! No, nemá talent. Kuzma je támhle. Hrát. Ale poslouchejte, ten konec hry, ten se vám tady povede. Viděl bych to asi tak. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro šířlo. A tak. Jsem ráda, že se vám moje finále líbí. Víte, já mám rád verše. Ale je to většinou pitomost, ale když to dáte do veršů, úplně jinak to vysne. Mistře, když dovolíte, teď bychom si udělali takovou malou zkouštičku od toho vašeho nástupu. To opravdu malou. Tak, přátelé, výstup 4, Vavro a ostatní. Kdo začíná? Vy, mistře. Já. Ale momentálně nevím jak. Tak. Ukažte. Vidím před vraty doktorský sáně. Vidím před vraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor. A taky jo. Krásně, mistře, krásně. Kam se hrabe Wittner, to se nedá srovnat. Díky. Kam se hrabe Wittner, to se nedá srovnat. Mistře, to jsem nepatří. Co
nepatří. No, to, co jsem teď říkala, já jsem jenom chválila ten váš přednes. No tak ale na to pozor. Pozor na tohle. Neříkat mi nic, co do té role nepatří, poněvadž já mám děsnýho pamatováka a já to pak z té hlavy nedostanu. To už není paměť tohle, to je držák. Pozor! Pozor! To je tam dál. No. Jak se daří nebožce? Jak se daří nebožce, pane doktore? To je nějaký renonc, ne? Jak se daří nebožce? To jak se jí může dařit? Je tu a! Mistře, tím jsem jen chtěla vyjádřit, že Vavrok si přeje. Jaký Vavrok, prosím vás, vy tam máte figury jak na Morloji. Dajte vy, mistře. Vy jako Vavrok si přejete, aby paní máma už byla mrtvá. A ona ještě mrtvá není, tak o ní mluvíte jako o nebožce. A navíc ještě máte upyto, protože jste byl předtím s Helgou v hospodě. Takže to Helgu hraje taky chlap? Ne, ta se tam, mistře, vůbec té hře nevyskytuje. Žádná Helga tam není. A s kým jsem v té hospodě? S Helgou! No. Poslechněte, kolegáčkové, já už tedy hrál lecos. Ale známe přeci celou řadu osvědčených kusů. Co kdybychom nasadili, já nevím, Šumařovo dítě? Nebo slepýho mládence, co říkáte, bylo by po starostech? Mistře, Šumařovo dítě i slepýho mládence bychom určitě zvládli. Ale my jsme slíbili starostovi premiéru nové české hry. Prostě tu hru se mu sama dedikovala a on si ji hrozně považuje. No tak co tam máte dál? Co ty tu děláš, Bárto? Co ty tu děláš, Bárto? Víš, že nesnáším čelátko ve světnici. Zuj mi boty, když už jsi tady. Chcete si zkusit to zůvání, mistře? Víte se, já myslím, že tohle je úplně zbytečný. Mně bude stačit, když mi ukážete, kde bydlím. Já si s tou roličkou zalezu do postele. Párkrát si to přelousknu a ono to půjde. A třeba pohybově, nějaký to aranžmá tady, že bysme... Prosím vás, jaký pak aranžmá? Já budu tady, skoro furt. Když dělám takovou lekládu ze Štegrajfu, no tak to po mně nemůžete chtít nějaký riskantní toulky po jevišti. Jo, to když já jsem si jistý, tak to já si kolikrát vyšlápnu až... No tam ne, nejsem sebevra, ale kolikrát si vyšlápnu až sem. Ale s tím teda dneska nepočítej. To je dobrý, mistře. Kdyby náhodou, když bude úplně nejhůř, tak my praktikujeme takový osvědčený trik. Ano. Zvídavá, veselá invalidka Jiřka Karáskova. Prostě když se ta hra vykolejí a úplně vypadne, tak prostě ten invalid jako já, invalida tam prostě vjedu a tu hru zase zpátky nahodím na kole. No ale to je fakt úplně nejhorší případě. No, tak hlavně aby večer seděli jenom tady vlevo. Nehleníže, hlení, konce tomu není. Pěkně prádlo na krobiti, pak se všechno pěkně svítí. Žehleníže, hlení. Dobré jitro, Vlasto. Dobré jitro, padlo, Bárto. Tak to má být. Písničkou vítáš nový den jako pěnice. Dnes nespívám od radosti, padruhu Bárto. Zpívám, abych zahnala chmury. Otčím Vavrok, vy? Zase se k tobě dobývám. Kdyby jen to. Cože? Nedbalej jsem zastrčila závogu a on. Pohodě. Ne. Ubránila jsem se. Tomu nevěřím. Jak se spolehla takovému suživci ubránit? Taková zvláštní věc, Bárto. Sápal se na mne jako bík. A když jsem se s poctivostí
Už loučila! Najednou, jako kdyby se v něm něco hnulo, otočil se a byl ten tam. Co se v něm hnulo svědomí? Bojím se bát to, že to nebylo svědomí. Bojím se, že to bylo něco jiného. To myslíš vlastně? To nic, to bys nepochopil, to mě jenom tak napadlo. Vidíš? Kdybychom byli svoji... Dál s kravám? Dál. Tak by se tě nesměl ani dotknout. Dál s koním? Dál. Ale to je všechno tím, že jsem jen obyčejný podruh. Dál s prasatům? A ty dcera ze statku. Dál? Dál. Všem jsem dál. Ovcím, koním, prasatům, hovnům. A ty to dobře víš a jenom tak odvádíš řeč. Ale kdyby žil tvůj otec, ten by jistě našemu svazku nebránil. Dál s chryzantémy na jeho hlav? No. Mach měl zlaté srdce a měl mě rád. Bartu, ale já tě mám také ráda. Jenom jako kamaráda. My se nikdy nemůžeme vzít. Věř mi. Paní mámo, přimluvte se za mě. Vy jste mi byla vždycky nakloněna. To říká. Terapii. Barto, musím se ti s něčím svěřit. Posaď se a poslouchej. Dnes ráno. Dnes ráno přinesl očím bavoch matce kozí mléko. Dnes ráno s váma dojedu. Kočka chcípl. Něco mi říkalo, abych matce to mléko nedávala. Když odešel, dala jsem ho kočce. A co? Co Micka? Zakopala se mi pod jablouky. Když jsem matce hekla. Volal jsem. Micko, Micko. Ale kočka nikde. Bato, když jsem matce hekla. Říkal jsem si, co s tou kočkou dneska je, že nejde? Tak volám. Micko. Ale nikde. Pesio, ten tam byl hned. Kočka nepodepisovala svou kočku. Bato, když jsem matce hekla. Jaké? Říkám si. Nebo ona ta kočka může vejít? Byla pod jabloní. Bože Bárto, ty jsi tak hloupý, až by tě někdy líto. Když jsem matce řekla, jaké mléko jí to očím přinesl, rozhodla se, že změní svou závěr. Pana už Kudera se psala poslední důly. Ano, donutil ji k tomu. Musela mu vše odkázat, statek, les, polnosti, cihelnu. Cihelnu, jaké pak cihly může pálit takový necitát? Barto, ty jsi opravdu hlupák. Barto, poslouchej, dobře. Poslala jsem pro doktora Vypicha, našeho dávného rodinného lékaře a přítele. Sepíšeme novou závěr. Barto, rozumíš? Rozumím. No. A ty budeš svědek. No, rozumím. Dobře. Tam je sněhu! Pane doktore! Chtěl jsem jet bričkou, ale musel jsem přešáhat do saní. Tak honem, pevo. To mám nakropeno. Tak honem, pevo, papír, ingous, ať to zvědneme, se vám rok vrátí. Tak jak se daří naší nemocce? Nemocné. Kouká, že tep nám od minulé se sakramensky spadnu. Ale to ještě zvíme. Tak, maminko, ona je levačka. Tak, maminko, tady má pero, papír a pište. Šupy to město. Tady je kalamách. Poslední vůle, Vojtečka.
odkazují... Ne, počkejte, škrtněte to. Neodkazují veškerý svůj obytný i hospodářský majetek, jakožto pole, rybník, cihelnu i micku pod jabloní svému druhému muži Vavrochovi, ale odkazují ho své jediné dceři jménem Vlasta. Pane doktore, maminka vám chce něco říct. Ano, paní mámo. Já jsem za překvapení. Cože? A jejímu otci? Ale maminko, mach je už dávno po smrti. Cože? Chce ho tam mít? Taky ho tam dáme! I když je to irrelevantní, ve vás už je dávno po smrti. Prakticky jedinou dědičkou jste vy, Vlastičko. A jejímu otci. Tuto zájeď jsem napsala při plném vědomí a vlastní rukou v Rtnici na svatého Martina roku 1876 Anastázie Vavrochová, dříve Machová, rozená Radhouská. Tak a je to. Ukažte. Ještě to strojíme svými podpisy, Bárko. Tak prosím. Mác a Bárta. Podruh. Podruh. Ještě já. Doktor Lipich vlastní rukou. Ukažte, maminko, už ji nebudete potřebovat. Tak a je to. To bude vám roh koukat, až se to dozví. Ale zaslouží si to. Včera jsem ho zase viděl s tou jeho. Chudák, maminka. Právě. Tady nebožka. Ještě trochu žije. A on se chová, jako by byl vdovec. Právě. Nebýt tady paní mámy. Čím by dnes byl? No správně. Mohl být do dneška prašivým smrdutím podruhem. Něco jako ty, Bárto. Jsem tady dobře na statku u Vavrochů, dříve u Machů. Ano. Stepane. Jsem šikovatel Fogotanc. Bárta, pracuji zde jako podruh. Jsem šikovatel Fogotanc, posádkou v Českých Budějovicích. Doktor Lipich. Jsem šikovatel... Ale ne. To není možné. To snad nemůže být pravda. Co? Co se stalo? Vy se znáte? Právě že ne. Ale tohle se mi ještě nestalo. A že jsem prošel něco statků a chalup. Ale to jsem ještě na vlastní kůži nezažil. Četl jsem o tom, to ano. Ale že bych to někdy na vlastní kůži, to by mě ani ve snu. A co? Co se stalo? Láska na první pohled. Ne, tak jsem ji uviděl, zamiloval jsem se do ní. Ale nemyslete si, že to je nějaké povrchní. To je zkrátka na celý život. Uj, to mě to vzalo. Šikovatel Fogotanc s posádkou. Já už teď ani nevím. V Českých Budějovicích jste říkal. Ale dovolte, pane šikovatele, bych vás upozornil, že my tady s Vlastičkou se máme už léta rádi. No vidíte, teď do toho přijdu já a je konec. To máte jako radost, to máte jako blesk z čistého nebe. Promiňte, šikovatele, jestli tomu správně rozumím. Vy jste zde o Vlastičce slyšel a dnes ji poprvé vidíte? Ale ne, já jsem vůbec nevěděl, že to nějaká žena je. Chodím po chalupách a verbuju na vojnu chlapy. Armáda potřebuje doplnit stavy, to je tedy situace. Také vás to Vlastičko tak vzalo? On už mě tuhle Bárta chvíli předtím, než to přišel, požádal o ruku. Bárta? Myslíte toho podruhu? Ano. S tím si nedělejte starosti. Ten už rukuje na vojnu, no, ten už tady nebude. Počkejte, rukuje. Já přece nemůžu rukovat. Byl jsi na vojně? Nebyl. Tak pomašíruješ. Promiňte, pane šikovateli, a to vám se jako často takhle, že někam přijdete a takhle splavete? Ale ne, já jsem doteď nejevil o ženy zájem. Ale přijdu sem
A lejtka, kdybych se vám vyhrnul na hlavici, úplně spálený. V Budějovicích se vám bude líbit, vlastičko. Tak na tom to ale zkroskotá, pane šikovateli. Budějovice nepřipadají v úvahu. Proč? České Budějovice, takové hezké město. Dva pivovary, masné krámy. Víte? Víte, než jste sem přišel, pane šikovateli, a zamiloval jste se, tak zde nebožka, teda ona ještě trošku žije, odkázala veškerý svůj majetek své jediné dceři jménem Vlasta a jejímu otce, to je irrelevantní, to je dávno po smrti. Čili Vlastička je jedinou dědičkou. A musí se o to celé dědictví starat. Proto s těmi Budějovicemi nevím. Svatební cesta, prosím. Líbánky, proč ne? Ale o nějakém pohledu Mě se nikdo nezeptá, a už se tady plánuje nějaká svatební cesta. Dobře pojatý. Tiše, neslyšeli jste? Jako by tady někdo mluvil. Jak to někdo? Ty tady podruh Bárta. Bárta? Myslíte toho podruha, co narukoval? Ten už je na vojně, ten už do ničeho mluvit nemůže. Pane doktore, neříkejte tady před Vlastičkou naplno, co mi je, ale vysvětlete mu, že nemůžu rukovat. Je to tak, pane šikovateli. Bárta má hladu. Jakou hladu? Když on si nepřeje, abych se tady jako před Vlastičkou nějak veřejně prezentoval. Mně žádná vada nevadí, já si Bártu stejně nevezmu. Bárto, jestli tě to zachrání před vojnou, ven s tím. Dobře, když ven s tím, tak ven s tím. Mám skleněný oko. Ukažte! Opravdu? Pěkné, takový kus skla. A může to člověka zachránit od vojny. Koukněte, doktore. Já to oko znám. Nechal jsem ho vybrousit v Jablonci. Ukažte, můžu se také mrknout? Koukněte se, Vlastičko. Pěkné. Takové upřímné! Malinko, koukněte, Bártovo oko! Líbí se jí! Jak moje oko, Bárto, máš? Vidím předvraty doktorsk. Vidím předvraty doktorský sáně a říkám si, že on je u nás doktor, a taky jo, kam se hrabe Bittner, to se nedá se. Tak co, pane doktore, jak se daří nebo všichni? Ty mi to nechrchlej, Bárto! Vůbec. Co tu děláš? Víš, že nesnáším čelátku ve světnici? Zuji mi boty, když už jsi tady! Ale hospodáři, já přece nejsem... Neodmlouvej, podruhu Lína, otoč se a drž! Pane doktore, pomocné síly v zemědělství jsou vždy... A já pán, ty pán. Ale kdo má peněze, je ještě větší pán. Co ty na to, Marišo? Přijde, že vy jste zase pil. Spletl jste si tady pana doktora Vypicha s obyčejným podruhem Bártou. Takhle. Ty budete pan doktor. A ty budeš ten můj podruh. No jo, popil jsem. Víno, ženy, zpěv. Školuje nám v žilách polská krev. Kdo jí mi vína, bolo! Co tu dělá ten člověk? Očíme? Ano? Jistě je vám divné, co tu dělá ten člověk v uniformě. A to je pravda? Co tu dělá ten člověk v uniformě? Jsem šikovatel Fogeltanz s posádkou v Českých Budějovicích.
Osud si se mnou pěkně zahrál. Chodím po stacích, verbuji na vojnu, přijdu sem a potkám ženu. Láska na první pohled. Akorát si teď nedovedeme domluvit s vlastičkou, kde bychom chtěli žít po svatbě. Co byste říkal Českým Budějovicím? Pozvolíte šikovateli, to město, jak jste teďko říkal. České Budějovice... Neříkej to! V Českých Budějovicích by chtěl žít každý. Kromě mě teda. A prohlédl jste si ji? Prohlédl jste si naši noru dobře? Přijme sem chce Vlasta. Prohlédl jste si Vlastu dobře? Ano. A nic vám na ní nevadí? Ne, láska na první pohled. Ani to, co má pod nosem, vám nevadí? Ne, to se mi právě na ní líbí. A jste si jist, že ani později vám to nebude vadit? Naprosto. Já si myslím, že vám rozumím, pane šikovateli. Ona to u těch žen může být známka vášnivosti. Jenomže ono to nemusí končit pod nosem, víte? Že se stupovat níž. Brada, prsa, co já vím, kde se to zastaví. To si pana šikovatele stejně nemůžu vzít, tak co? Správně to říká. Vlasička dobře ví, že ona a já... Dál zkoutám. Dál. Vždyť my se máme rádi už od dětství. Dál z prasatů. Dál. No jo, šikovateli, tak vy už tady ruka v rukávě a ona vás nora nechce. Ale nechce, nechce, to jsou jen takové holčičí řeči. Prostě na první pohled. Helga! Volga! Volga, Volga, Širáře, Karlovný kraj. Ech, drahý potapiči! 50 let se dívám na Volgu a nemohu se vynadívat. Někdo řekne, ech co, třeba kudria. Třeba kudria. Oči má, ale k přírodě je slepý. Za to Lomonosov, moudrý vědec, přírodu zkoumal, zápisky dělal a také jeden z nás holubku, jako ty potapiči, jako já. Prostý člověk. Jdeme spolej, čoče. Jsem zvědavý, jsem zvědavá invalidka Jiřka Karásková. Vítej, Jiřko. To se mi ulevilo. Přátelé, jestli neznáte naši Jiřku Karáskovou, ona je taková zvědavá. Víte, Jiřko? Ano, ano, poslouchala jsem pod okny a něco by mě ještě zajímalo. To ona dělá, poslouchá pod okny u chalupy a když jí není něco jasné, šup, přijede a zeptá se, tak co by tě zajímalo dneska, Jiřko? Dneska by mě zajímalo, že přijede na statek, až vyprovodíte nebožku. A řekne mi to třeba... Vavro! A někdo jiný by to nemohl říct. Až vyprovodíme nebožku. Přijde na statek Helga. Čili? Čili? Čili vám by se hodilo? Čili vám by se docela hodilo, holoto vesnická! Čili vám by se docela hodilo? Čili mně by se docela hodilo, kdyby šla vlastička z domu? No, to jsem chtěla vědět. Říkal jsem vám, doktore, že mám Helgu? Neříkal, ale co jsem jí slyšel a párkrát jsem jí s vámi i viděl. Vy jste jí viděl a co jí říkáte? Fešanda, co doktore? Fešanda. Ovšem, co si budeme vykládat? Ono Helga a Vlasta to by nedělalo dobrotu. Stačí, že jsem otčí. Ještě aby tady s náma bydlela macecha. I když Helga by byla krásná macecha,
jedna z nejkrásnějších macech. Macech. Macech, co znám. Učíme, to vám nevadí takhle mluvit před maminkou. Třeba ještě trochu slyší, co my víme. No, to je docela možné. Ale ona Helka je taková, hezky se strojí. Nechty si lakuje. I na nohou, představte si to. A nosí takové síťované punčošky až sem. A kdybyste viděl, jak to umí s pánama. Ovšem nevím, jestli bude do zemědělství. To jsem se jí zapomněl zeptat. Jestli by jí bavily ty věci, co baví nás, jako dojit, kydat a tak. Tak ať to tedy víte, očíme. Márně jste míchal do mléka jedu matce. Dost měla ještě sil, aby vaše plány překazila. Jedu, říkáš. Do kávy. Marišu. A mně se zdála jakási stuchlá. Proč seš na mě taková zlá, Marišo? To nemůže být nás jináč. Tak jsem si sliboval, až budeš mou ženo. Všecko pro tebe udělám. A zatím podívej se na sebe, podívej se na mě. Na hromech líháme, na hromech vstáváme. Musí to být, Marišo! Hezky. To je výkon. Karásko. Vítej, Karásková! Tak povídej, co by tě zase zajímalo? Víte, co by mě zajímalo, Vavrochu? Co máte v kapse? Taky ukažte, Vavrochu, co máte v té kapse. Ale Vavroch jste vy, odčíme. Vy, když se napijete. Když to jste mě připomněla. Tak se, mám přátelé závěť. A ta jasně říká, že dědím úplně všechno. Závěť, prosím, třeba vidět. Pane doktore, řekněte mu to. Co mi má říct? No, on vám to řekne. Věc se má tak, Vavrochu. Tady nebožka se psala novou závěť. Novou závěť? Vždyť ta už neudrží pero v ruce, ta už je jednou rukou v hrobě. Ale udrží. A jak pevně ho držela. Podívejte, Vavrochu. Tak, tady máme... Jo. Neodkazuji veškerý svůj majetek svému druhému moži, Vavrochovi, ale odkazuji veškerý svůj majetek své jediné dceři jménem Vlasta a jejímu otci. Ten už nežije, takže je to irrelevantní. Ježišmarja, to je výborný. Já dostal nápad, doktore. Byl byste ochoten, až přivedu Helgu, Tak jak jste to teď četl tím vážným hlasem, to před ní přečíst? Na tom by se totiž nejlíp vidělo, jestli mě má opravdu ráda. Protože já jsem teď vlastně úplný žebrák, jestli jsem to dobře pochopil. Pochopil jste to velice správně, Vavrochu. To je neuvěřitelné. Něco takového bych sám nevymyslel. Už jí slyším, jak říká Mršku. Vavrochu, to jsme si nedomluvili. Říkal si, že máš les, statek, polnosti, cijelnu a zatím se žovářiť. No, Helga tak mluví. V té hospodě mezi chlapama se to snese. Ještě mi řekněte, Vavrochu, jak kouří. Nekouří on je z těch dlouhých špiček. Tak
oba v roku, že se vás ani nedotklo, že zde nebožka se psala novou závěť. Závěť je v podstatě dobrá. Závěť je dobrá. To je dobrá závěť. Akorát tak na podpál. Je to dobrá závěť. Akorát tak na podpál. Na podpál v kamnech akorát. Víte, zmuklatý ráno do kamen, na to dát menší třísky, pak teprve to větší dřevo, aby se to nedusilo. Ale nepalte to hned, doktore, nejdřív to na jelku vyzkoušet. Trochu jsme zamluvili tu naší svatbu, ale já musím ještě na další chalupy a statky. A salonek je třeba dopředu objednat, abych věděl, kolik nás bude. Na volku, jak to čtu, nevidím tady nic, kvůli čemu by se ta závěť měla pálit v kamnech. Machová, Vavroková, vlastní rukou, Světkové, Bárta, Vypich, taky vlastní rukou, všechno mi tu štivuje. Co byste říkali hotelu Zvon? V prvním patře nad salonkem měl svatbu pohručík Pihrt a nemohl si to vynachválit. Co říkáte, vlastně? Vlasko, chtěl bych ti něco říct. Vlasko, tam. Pozoruju, že veškerou drůbež a dobytek jsem nakrmil. Vzpomínáš, když jsme byli mladí, už tenkrát jsme si hráli na svatbu a ty si říkala ano. Ale dětské svatby se sem nepočítají, jsme už přece dospělí lidé. Ta svatba se musí, salonek se musí objednat hodně dopředu, v Českých Budějovicích probíhá denně mnoho svadeb. A taky kostel, vlastičko. Já jsem římský katolík, a vy? Tak já římská katolička. Takže to bude v jednom kostele. Viděl bych to tak na leden. Leda, že byste byla těhotná. To by pak muselo být dříve. Jste těhotná? Takže to bude v lednu. Dáte mi oznámení včas. Rozešlu, to má i zápach, kdy a kde to bude. Všechno bude jiné. Tak s pánem Bohem, já už poběžím. Tak s pánem Bohem, já už poběžím. Tak s pánem Bohem. No s pánem Bohem, teď už se zdravím. Ale já opravdu odejdu. Kdo vám brání, člověče? Jděte si po svých. Já si myslím, Vavrochu, že byste pana šikovatele neměl nechat odejít. Ne? Kde máte te, doktore? Proč jako myslíte, že by tady měl? Třeba vy chcete ještě něco důležitého říct. Jo? Možný to je! Ale když říkáte, že je to tak důležitá věc, tak to já si to budu muset nejdřív za humny dobře rozmyslet. Počkejte tady, hned jsem zpátky. On si to promyslí a za chvilku se vrátí. Za chvilku je tu jako na koni. Bude tady s tobě dům. No, víte, ona se musí důležitá věc dobře promyslet. Co říkáte, Bárto? Já myslím, že se půjdu podívat, jestli se mu něco nestalo. Nikam nepůjdeš, Bárto! To by mohl říct každý, že se za ním půjde podívat. Jen tu pěkně zůstaň. Ve čtyřech se nám docela hezky povídá. Ano! Ano, ano. Čím víc nás tady je, tím lépe se povídá. No, ale zase, když
je moc lidí, tak si tak nepopovídáte. Jeden mluví přes prvního, druhý přes druhého. Ne, ne, ne. 4 je ideální počet. Ani moc, ani málo. To jsem vám chtěl říct, pane šikovací. Ještě počkejte, ještě to nemám úplně promyšlený. Letošní léto se vydařilo. Obilí zlátne. Až na ten sníh? Vám to. Hodně měli se s němi co dělat. Ano, ano. Bude se jen těžko sklízet. Těch záví. Raději bude lepší, Barto, když se půjdeš podívat, jestli se vám Rokovi přeci jen něco nestalo. To jsem vám chtěl říct, pane šikovateli. Nechoďte ještě. Myslím, že i vás bude v té nové závěti něco zajímat. Pane doktore, přečtěte, komu že se ten majetek vlastně odkazuje. Ano, mám to tady černé na bílém. Veškerý majetek odkazují své jediné dceři jménem Vlasta a jejímu otci, ale to je irrelevantní, protože ten je dávno po smrti. Jděte k němu a přečtěte to znovu. Jděte k němu a přečtěte to znovu. Vyjděte k němu a přečtěte to znovu. Vyjděte k němu a přečtěte to znovu. A jediné dceři jménem Vlasta. No? Víte, šikovateli, vy si možná Vlastu přeci jenom odvedete. O tom já nepochybuji. Jenomže ne jako nevěst. Pravá očíme! Nýbrž jako rekruta! Co bych to nepřiznal, přátelé, jsem kanec. Co je na tom zlého, když takový otčín, ještě v plné síle, prakticky bez ženy, co si budeme vykládat, dostane jednou takhle v noci záluz. Pravda, zamykala se, ale včera ho to měla. To vám bylo, doktore, překvapení, když zjistíte, že nemáte nevlastní dceru, ale nevlastního syna! Tak je to! Vlékala. Teď místo bahečky šavličku a místo sukýky rajky. Vlasto, co to říkáš? Ty nejsi Machová, ty jsi Mach. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Proto jsem svou věrnou lásku nemohla opětovat ti. Proto jsem se na to kamení pořád vyptávala, i když mi to bylo uprdele. Co bych to neřekla, když jsem chlap. A přitom jsem tě tolik chtěla. Vlastně chtěl, budu si muset zvyknout. Tak to je konec. Tak je, končí právě naše komédie. Ještě ne. Říkal konec. Proč to říkám? Tak to je konec. A já. Odcházím na jiný statek, někam hodně daleko, abych zapomněl.
Ty se směješ, ale ty pláčeš, opravdu, jedno oko nezůstalo suché. Ale klid, chlapče, i pro mě je to ponaučení. Ponaučení. To je tak, když si doktor ne svého pacienta ne úplně dobře prohlédne. Vždyť já vlastičku léčím od dětství na nás tyhle vaječníky. Ale to bylo pořád, paní máma, jen na zádičkách ji poslouchejte, pane doktore. No. A oh, Fogotans, kde seš? Máš utrum, co? Ne, proč? Mě to nevadí. Přiváš se na první pohled, to nehraje roli. To je jenom taková drobná změna. Prosím vás, vy teď vykonáte svou povinnost a odvedete Vlastu na vojnu. Ano, ano. Budeme u jednoho klupu. To já už si pohlídám, aby mi neodvedli nikam na Slovensko. Budeme žít v Českých Budějovicích. A mezi tím, co jste tady povídali, napadl mě svatební dár. Lustr. Přece nebudeme v parádní světičce svítit nějakou lucerničkou. Ano, lucerno! Tou vám paní kněžno posví. Ať té lípy se nevzdá, jen našeho rodu od nepaměti rostla staletí. Jak bych mohl dopustit, aby padla její koruna, kde ta zvodnostuje a zpívá. Jdu se podívat, jestli vám nevyhaslo v kamnech. Vyhaslo. Co s tím budeš dělat na vrchu? Já bych zatopil. No, a čím by se tak dalo zatopit? Novinama? Novinama by to určitě šlo. Co tak nějaký úřední dokument? Hořel by? Ještě, že jste mi připomněla. Koukám, že vyhaslo v kamne. Doktore, kde máte tu závěť? Já nestačím koukat. Tady. Dobrá je, pak jdu. Mám závěť. Stačí změnit jediné. Stačí změnit jediné slůvko Pavlochu v té závěti a Vlasta zdědí vše, ty jako muž. Jen když to paní máma vlastní rukou opraví. Vlastní rukou. Touhle tou vlastní rukou, jo? Myslím, že vám sklaplo, doktorku. To se ještě ukáže vám v roku. Paní mámo, tady máte tušku, papír a škrtněte cehy. Tak, škrtněte cehy a místo napíšete synovi. Myslím, že si počkáme. Copak, paní mámo, vy na to nevidíte, pojďte, půjdeme na světlo. Tak. Trošku živá. A už to škrtá a sama píče. Právně mám, paní mámo, co? Tvrdě. Má krásný rukopis ještě. Ne, ta píše. Jsem vás. To vám nikdo neuzná, vždyť vy jim vedete ruku. Já to neuznám, mám na to svědky, vidíte Bárto. Vy už do toho netahejte, já odcházím na jiný statek, někam hodně daleko. Já vám to rád dosvědčím. Třeba se na první pohled nehraje bohatství takovou roli, ale bohatá nevěsta furt lepší než chudá. To vám nikdo neuzná, to je jasnej potvuk.
tedy zklamání. To je tedy zklamání. A já ji tak miloval. To není váš text. To není váš text. To není váš text. To je tedy zklamání. A já ji tak miloval. Kvůli ní jsem krmil furt jako blbec. Pořád chtěla. Vidíte, to je pořád láska od dětství a nakonec taková maličkost a je po lásce. A je to ano, ovi měkké i, ovi pořád, že se necítí čila. A jak si pamatuješ pravopis a máme to, hejte, své jediné dceři jme, své jediné synovi jménem Vlasta. No tak. Tohle je to ještě trošku kostrbaté, ale nemůžem chtít, aby paní máma byla ze dne na den spisovatelkou. Prosím vás, to vám nikdo neuzná. Vždyť ta ruka, podívejte se na ní, ta ruka je úplně mrtvá. Mrtvá ruka říkáte, mrtvá ruka? To vy říkáte mrtvá ruka, já říkám normálně mrtvá ruka. Po nás ve výstrojním skladu chtějí 170 cm, voják jako pana. 70, to budeme muset udělat do opasku nové dírky. Jako osa, jako osa. Páčko, pěkně pod zadeček, tak. Volné rukávky. No a také kalhoty, ukažte. Mohla být se volnější. Vy jste zvyklá, Vlastičko. Nosit. No já nevím, já jsem kalhoty ještě nikdy nenosila. A tak rošoupneme tohle. Tak končí naše komédie. Zlo prohrává a dobro šije. Vám, paní, vidím se slza po publiční, že chodí to tak po... Nemá Helka, co? Nemá nějaké kamarády. Kamarády? Třeba nějakého advokáta? Má! Helka má přátelé spoustu kamarádů. Vím o ní. A ten na vás, doktore, podá žalobu pro falšování závěti. Pane doktore, maminka vám chce něco říct. Copak, paní mámo? Cože? Ne. Tenkrát v červnu osená. Opravdu? Jste si jistá? Je si jistá. Přátelé, právě jsem se dozvěděl informace, když úplně mění situaci. Úplně jak mění vztahy v rodině. Pane doktore, tak nás nenapínejte, řekněte nám to. Já bych rád. Jako mladý začínající lékař. Jako mladý začínající lékař. Ne. Jezdil jsem na tento statek častěji. Jako mladý začínající lékař. Jezdil jsem na tento statek častěji, než mě určovali doktorské povinnosti. Bylo léto, na louce voněl mák, mák smrděl v hospodě. Co vám budu povídat, byli jsme mladí. Anastázie byla krásná, zkrátka jsem tvůj otec. Doktore! Tatínku! Synu! Ale mohlo mě napadnout, že mě může být váš otec. Přátelé, Mach měl tak malinkou hemžilost, že jsem se málem potáhl smíchy nad mikroskopem. Tak proto maminka trvala na té irrelevantní větě. Vždyť já dědím půlku statku. No prosím vás.
Co já bych dovedl taky takhle děti? Podívejte se! Cože? Tenkrát ve chlívě na slámě! Víte to jistě? Je to sichr? Jedím půl statku! Ano, poltáři, tak končí naše komédie. Co prohrává a dobrost. Zvědavý lidi vydržíme hodně. A to je moc. Ještě ne? Šmíráku, šmíráčka, taková krásná hra a on to zničí, takový krvavý peníze. Váhlacho, vrát se! Tady, tady. Ty tvrdíš, že jsi otec. Já tvrdím, že jsem já otec. Promluví dědičné znaky. Válto, podruhu, ty jako nezúčastněný nestranný pozorovatel, upři na nás své oko. Najdeš nějaký dědičný charakteristický rys? Válto, drahý podruhu, můj zrak teď rozhodne, budu-li doktorova nebo Vavrokova. Já mám jen jedno oko, mě už do toho netahejte. A navíc, odcházím na jiný statek, s Bohem. Doktore, ta stará paní, vlastně moje tchyně, má ještě kromě smrti něco na jazyku. Opravdu! Cože? Že jste se bála, že se to prozradí? Ale paní mámo, jaké pak ráčkování? Chuděra má úplně pomatený rozum. Pane doktore, teď mě do tebe vrtrklo. Teď my oba ráčkujeme jako vejce vejci. To pravdu? Hrubnem to, kopretinko. Hytně z práce! Můj syn, utřel s Vavrochu, řekni třeba je z práce, srabe! Zabil učitele Jantero. Až do čtvrté třídy jsem obstojně ráčkoval. Ale to bylo pořád. Řeknit dám, dávat, dumpetat denítky a dědictví je v dachu. Tak končí. Aspoň doufám! Naše komédie. Zlo prohrává a dobroží. Vám, paní, vidím se slzat po ublížení. Že chodí to tak našem opáčně to bývá. Tam dobrák úpí, vrch má duše křivá. Jak ale říkám na každičké štaci, svět bude lepší, dáme-li si práci. Je marné vzlikat, modliti se zdrávas, vše záleží jen na vás, na nás, ale hlavně teda na vás.